Strana 43, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohu. Přečteme si. Šimon spořil každý měsíc stejnou částku, kolik korun spořil měsíčně, když víme, že za 18 měsíců naspořil 5760 korun. Tak si uděláme takový kratičký zápis. Víme, že Šimon spořil 18 m jako měsíců a podařilo se mu našetřit 5760 korun. Ale my chceme vědět, spořil, kolik korun spořil měsíčně, čili za jeden měsíc a to my nevíme kolik. Takže si vezmeme pravítko, tenhle ten zápis si potrhneme, no a budeme počítat jak. Jo, těch 5760 musím rozdělit na 18 dílů, abych dostal jeden měsíc, na 18 měsíců. Tak jdeme na to 5760 děleno 18. Jo. Čtyřciferné číslo dělím dvojciferným. Takže já se nejdřív podívám na první dvě cifry 57 a to je větší než 18, takže dobře. Tak to můžu vydělit, takže já si to zaokrouhlím. Tady to bude 60 přibližně a tohle je 20. Takže 20 v 60 to je 3 krát, takže jedeme. 3x8, 24, ale pozor, tady musím pod to zadržené číslo. 24, tak, čtyřku sem, dvojku si pamatuju, 3x1, 3 a 2, 5. Tak, minus, podtrháváme, tak, a budeme pokračovat ha, odčítáním. 4 a do 7 chybí 3, 5 do 5 to je v pohodě 0. Takže teďka pěkně se píšeme další číslo, protože 3 je menší zbytek než 18, takže 6. Tak. No a 36 děleno 18, 36 to je jako 40, děleno 20, tak to by mělo být dvakrát, se to tam vejí, takže dvakrát 18, to je dvakrát 8, 16, jak přemýšlím, šestku napíšu, jedničku přičtu, dvakrát 1, 2 a 1, 3. Tak a už to tady vidím, 36, 36, když to odečtu, tak to je 0, ale já nejsem na konci, ještě musím nulu sepsat, takže 0 děleno 18 je 0 a 0, x 18 je 0 a když to odečtem a kolik chybí do 0? 0, takže takhle. Tady to udělám ještě rychleji, takhle. Ať se z těch, no pozor na ty nuly, jo. Když to je jasný. Tak pro nás je důležité těch 360 a cože jsme to teda vypočítali. Jo, za jeden měsíc, kolik Šimon naspořil. Takže Šimon měsíčně spořil 320 korun. Je to tak? Jo, je to tak, bezvadný. Tak, trošku tady v závěru s těmi nulami náročnější příklad, ale zvládli jsme to, takže slovní úloha, kde jsme použili písemné dělení dvojciferným číslem.